sedíme tu spolu a slova jsi jdou, popletený prsty ležej na kolenou. Zeptat se, co děláš a jaký byl den. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ty jsi tak hecká, kdo ví, jestli má touha, tě neporadí. Ty jsi tak hecká, pojď ruku mi dej, s tebou je celý svět vyměněnej. Hey! Ty jsi tak jiná, kdo ví, jestli má touha, tě neporadí. Ty jsi tak jiná, pojď ruku mi dej, s tebou je celý svět vyměněnej. Čo mám vám jde? Daj, čo vám jde. Halo. Halo. Tak.